Pokud jste fanoušci kouzel, pravděpodobně v současné době hrajete Hogwarts Legacy. Magické triky však můžete dělat i ve World of Tanks. Já vás vítám u dalšího videa. V dnešní lekci si ukážeme, jak odstranit neodstranitelné. V posledních dnech jste mohli získat stroje jako Prožeto z Marzu, anebo Opičí král, co jsou v podstatě už existující tanky s 3D skinem, a dle mého velmi nepovedeným 3D skinem, ale dejme tomu, chápu, že někomu z vás se to líbí. V minulosti už se objevily tyto tanky s neodstranitelným 3D skinem, jako například tady, jak vidíte, T832 nebo Sokol stěhovavý. No a z těchto tanků ten 3D skin klasickým způsobem nejde sundat. Ale existuje jeden trik, kterým to udělat jde. Já to tady nechci úplně předvádět v praxi, protože jediný z těchto jmenovaných tanků, co já vlastním, tak je T832 a toho skinu se úplně zbavovat nechci. Každopádně řeknu vám, jak na to. Vy ten tank musíte prodat. Nebude to zadarmo, musíte ho prodat a poté jít do skladu mezi tanky a tady přes obnovení si ten tank obnovit. Bude to stát víc, než co jste z toho předtím získali, ale dostanete ten tank bez toho 3D skinu. Po obnovení by se vám stroj měl ukázat v podobné podobě, bude tam nějaká základní kamufláž, abyste tam pořád měli ten kamobonus, ale ani tu nebudete moci změnit, takže je to pouze pro případ, že se chcete zbavit toho 3D skinu, nemůžete si nějak jinak upravovat vzhled toho tanku. Každopádně, kdybyste ten 3D skin chtěli zase zpátky, tak jediný způsob je napsat na podporu. Dále se podíváme, jaká kouzla předvádějí na supertestu. Svých prvních úprav se dočkalo TS-60, americký devítkový stíhač tanků svěží. Tomuto stroji se zlepšovalo nabíjení na 7,2 sekundy, díky čemu je DPMko už na enormních 3338. No a také rozptyl za pohybu a při otáčení korby se zlepšil z 0,25 na 0,20. Stále to není žádná úžasná hodnota, ale je to dost výrazný zlepšení. Další, kdo se dočkal úprav, je Type 5 Carry osmičkový prémiový stíhač tanků z Japonska, který se do jmenoval Type 5 Hoto. Zde se zhoršovala penetrace na hečkové munici, klesla ze 110 na 90 mm, což je stále dost vysoké číslo. Čas zaměřování klesl o půl sekundy na 1,9 což teď působí o to vtipněji, když se podíváme na tu stromovou osmičku, která má v tuhle chvíli horší gun handling, horší alpha damage a horší DPMko. Ale to už asi překvapí jen málo koho. Zhoršovaly se HP, klesly na 1250 bodů, ale zase zlepšoval se celkový pancíř. Čelní šel na 220 mm, a boční a zadní na 50 mm, což znamená, že z boku už vás e, overmečnou pouze děla, které jsou větší než 150 mm. E, doteď stačilo nad 90 mm. A ještě takový detail: místo 30 nábojů máte nově 40 a dost značného předpracování se dočkala polozapomenutá TS-54. Americká hevina se dvěmi děli na osmém týru. Zhoršovaly se HP na 1500, což je velmi standardní číslo na osmičkovou hevinu. Zlepšovala se penetrace na základních AP, a to dost výrazně z 200 na 218 mm. Tohle určitě chválím. Čas nabíjení pro obě děla šel dolů na 7,67 sekundy, takže i DPMko už je v celku solidních 2190. Příprava salvy klesla z 2,5 na 2 sekundy. Připomínám, že tenhle tank má alfa damage 280, takže na tu salvu jste schopni dát za 560 a to už je dost solidní alfa damage. Zároveň blokace děl po výstřelu salvy klesla z těch šílených 6 sekund na pouhé 2 sekundy. Co se naopak zhoršovalo, tak pokud chcete střílet z těch děl postupně, s tím, že vystřelíte z jednoho a jakmile se vám době druhý, tak z druhého, tak tady si naopak počkáte o něco déle. Bývalo to 3 sekundy, teď to bude 5 sekund. Gun handling se taky víceméně zlepšoval, máte lepší rozptyl z 0,40 na 0,36, trochu horší disperze za pohybu, ale tady ta změna naštěstí není až tak tragická, je to z 0,12 na 0,14 a opravdu extrémního zlepšení se dočkal čas zaměřování z 2,9 na 1,9 sekundy, takže dělo bude overall mnohem přesnější. A ještě se trochu nerflo otáčení věže o nějakých 5 stupňů na 29,2 stupně, ale to není vůbec nic špatného. Takže zdá se, že Wargaming chce oživit TS-54, možná už jim má připraveno, jakým způsobem ji dostane do hry. Každopádně teď už ten tank konečně vypadá trochu zajímavě, před těmito úpravami to byl naprostej trash. Teď k tomu největšímu zázraku. Wargaming v aktualizaci 1.20 nerfnul věž MBTB. Musím se přiznat, sám jsem tohle vůbec nečekal, nechtěl jsem být tak naivní a myslet si, že to třeba ponarfujou a oni to reálně udělali. Jak můžete vidět, tady ta rovná plocha, celá tahle ta část věže už nemá nějakých těch 350 mm nebo kolik tam bylo, ale je tam 240, což znamená, že většina tanků tam bude schopná projít i se standardní municí. Navíc, i když ten tank bude používat veškerou svoji depresi, tak tento spod bude pořád viditelný. Takže za tohle velký palec nahoru, takhle si myslím, že ten tank, co se pancíře týče, už může klidně zůstat. A na závěr si dáme zastávku u našich severských sousedů, protože Poláci dostali na supertest novou osmičkovou prémiovou hevinu, která nese název 56 TP. Na první pohled to dělo může připomínat ruský tanky, má to 390 alfa damage, 221 mm na základních APčkách, velmi solidní základní penetrace, 252 mm na prémiových APCR. -kách. Tento není až tak slavný, ale pořád si myslím, že to je v pohodě. A v celku solidních 68 mm na H, které dávají za 530. Kde však tohle dělo už rozhodně sovětský není, tak to je přesnost. 0,34 základní rozptyl a 1,9 desetin sekundy aim time. To jsou skvělý čísla na Hevinu, co dává za 390. Avšak je to vykompenzovaný dost špatným reloadem. 14,5 sekundy v základu znamená, že DPM je pouho pouhých 1614 a to je opravdu, opravdu málo. Ale zase, k čemu je vám dobrý DPM, když většinu střel netrefíte? Lepší je mít to DPM o něco horší s tím, že se na to dílo budete moci spolehnout. Čím tento stroj dál určitě potěší, tak je 9 stupňů deprese. A co se pohyblivosti týče, tak ani ta není úplně špatná. 18 koní na tunu, skvělý otáčení korby, velmi dobrý otáčení věže, až jak maximálka 40 km za hodinu není až tak úžasná, dozadu dokonce jenom 14, to už je opravdu velmi podprůměrný, ale obě tyto čísla se dají nabůstit turbem. Kde tento stroj bude asi trošku zaostávat mezi hevěnama, tak to bude odolnost. 1450 HP je podprůměrných a máte korbu s pouze 80 mm pancíře, Navíc zdá se, že ta korba bude dost vysoká, takže hádám, že ta skoro nic nepoodráží. A ani ta věž nejspíš nebude žádný zázrak, máte tady kopuli, která se zdá být poněkud velká na dnešní poměry a 200 mm zepředu na věži s tím, že tady je to i ne nějak extra naklopený, takže hádám, že i do té věže bude dost procházet obzvlášť prémiová munice, ale jinak vypadá to jako v celku OK, pohyblivá a dost přesná hevina. Dále, 380 metrů dohled na osmičkovou Heavy rozhodně dostačující číslo a projednou se zastavím i u Signal Range, který je z nějakého důvodu pouze 440 metrů a to je méně než je i maximální dohled. OK. Takže tolik k první verzi 56 TP. Za mě vypadá to docela zajímavě, bude to spíš papírovější hevina, která má docela OK pohyblivost s ne tak dobrou maximálkou, ale velmi zajímavým dělem, velmi přesným dělem na první pohled, který bude teda do zbrždění špatným DPMkem. Odebírejte, lajkujte, komentujte, algoritmus to má rád a já taky. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Uvidíme se zase u dalšího videa. Do té doby se mějte a čau.